Je tomu tak 2000 let, co jeden Germán rázně rozrazil tkaný závěs u vchodu do svého domu z bláta a slámy, vešel a zavelel. Balíme, mizíme. Kam chtěl odejít a proč? A kdo to vlastně byli Germáni, alias Barbaři? To se dozvíme v tomto díle neskreslené vědy s názvem Evropa římská a barbarská. Nejprve je třeba vědět, jak na přelomu letopočtu Evropa vypadala. No, řekněme, že vypadala hodně římsky. Římská říše tehdy ovládala celý známý moderní svět a rozprostírala se od pobřeží Středozemního moře až do Galie, Británie a oblastí okolo Černého moře. Svět římské říše byl ve srovnání s okolními státy velmi vyspělý. Ať už v oblasti výroby produktů běžné potřeby, jako byly mísy, džbány, používali hrnčířský kruh nebo v oblasti zlatnictví, kolotepectví, zemědělství či obchodu. Ale také v oblasti jazyka, udržování chodu státu, v oblasti kultury, vědy nebo vzdělávání. Samostatnou kapitolou byla armáda. Byla samozřejmě na té nejvyšší úrovni. Rozmach Říma spočíval v návštěvách sousedů ne s bomboněrou a kyticí karafiátů v náručí, ale s pozuby vyzbrojenými a bojovně naladěnými legiemi, Návštěva většinou spočívala ve třech přátelských nabídkách. Buď to s námi bojujte, nebo se seberte a jděte jinam. A nebo zůstaňte a připojte se k blahobytu římské říše. Ale budete poslouchat a přizpůsobíte se římskému způsobu života. A hlavně římskému právu. Takže vybírat si bylo z čeho. Ale žádná z možností tak nějak nebyla zrovna ideální. Někdy si římští dobyvatelé pojistili mír s příhraničním kmenem i tak, že unesli náčelníkovi dítě. To se tak stalo pojistkou hladké spolupráce. Ono se totiž špatně odporuje někomu, kdo má v držení vašeho potomka a rozhoduje o tom, jestli ho předhodí lvům ke svačině nebo z něj udělá státního úředníka. K udržování klidu v nových regionech používali římané skvělou marketingovou strategii. Romanizaci, neboli pořímšťování. Pod tímto pojmem si představme šíření jazyka, latiny, kultury, tedy hodnot, na níž je postaveno fungování společnosti, nebo také náboženství. I když výjimky potvrzují pravidlo, romanizace probíhala většinou nenásilnou formou. Římané nenutili národům, žijícím na vybojovaných územích, svůj jazyk ani náboženství. Původní obyvatelé měli o latinu zájem sami. Díky její znalosti se jim totiž otevíraly nové možnosti, například v obchodu nebo ve státní správě. Území, která nepatřila k římské říši a rozprostírala se severně od hranice, což byl to k Dunaje a Rína na evropské pevnině, nazývali římané barbarikum. Území barbarů. Jižně od hranic, takže na území říše, byly tzv. provincie. I když pro Římany byly tehdy barbary i původní, není však již romanizovaní obyvatelé keltové. To ovšem netušili, kdo se na ně pohrne začátkem našeho letopočtu. Germáni. Pousatí válečníci, žijící v kmenových svazech, v severních oblastech Evropy, v oblasti dnešní Jižní Skandinávie a severního Německa, kteří teprve dají názvu barbar ten správný význam. Změny počasí v severní Evropě před více než dvěma tisíci lety měly za následek mimo jiné i oteplování. Kvůli tomu začali obyvatelé trápit povodně, které ničily nejen primitivně vypěstovanou úrodu a pastviny pro dobytek, ale i celé vesnice. Římané i keltové by nepříznivá období dokázali řešit, například zvýšením výroby a obchodu. Germáni ale tyto zkušenosti neměli a tak udělali to poslední, co jim zbývalo. Zbalili svých pět švestek, no švestek asi ne, ty do střední Evropy přinesli z Ázie až v sedmém století slované. Takže si zbalili svých pět kilo sušených hub, košík lesního ovoce a ořechů, pytel prosa na kaši a vyrazili na jich. Od obchodních cestujících, na které na svém území občas narazili, totiž slýchali o jižních zemích, kde je život daleko jednodušší a luxusnější. A vůbec, všechno je tam lepší, Reklama fungovala vždycky, a to i před pár tisíci lety. Takže germánské kmeny, sužované nejen zhoršujícími se přírodními podmínkami, ale i hladem a přelidněním, se rozhodly, že si z toho blahobytu půjdou taky trošku ukousnout. Přeci jen byli Germáni zdatnější na poli válečném než na poli osetém. Římanům se tak postupně podle hranic říše začalo objevovat nové neporobené obyvatelstvo. Křehký mír začaly přerušovat válečné konflikty, některé i velmi zásadní a krvavé. Dostali název Markomanské války a trvaly dlouhých 14 let. Můžeme je rozdělit do tří fází. V té první, v letech 166 až 172 našeho letopočtu, útočili hordy germánů, v jejich čelestáli ti, co obývali území Moravy, Markomani a jeho západního Slovenska Kvádové na římské provincie v tehdejší Raety a Noriku v dnešním Rakousku a v Panonii a Dáci v Maďarsku a Rumunsku. Tito bojovní barbaři se dostali dokonce až na sever Itálie, což Římany vyděsilo natolik, že začali organizovat nové legie a chystat proti vzpůrným Germánům odvetnou výpravu. Druhá fáze markomanských válek se datuje na roky 172 až 175 našeho letopočtu. I přesto, že útočící římské legie, pod vedením Marka Aurelia, moravské Markomany a slovenské kvády, ke kterým se přidali i sarmatští jazykové, porazili, nedokázali poslušnost regionu dotáhnout do konce. Legie totiž byly odvolány na potlačení spoury uvnitř říše. Třetí fáze válek v letech 177 až 180 našeho letopočtu je spojena s největšími vojenskými akcemi na našem území, které měly Germánům zasadit poslední úder. Důkazy ve formě archeologických objevů, potvrzujících dávnou přítomnost římských vojenských jednotek na území Moravy, můžete najít například v dnešní oblasti Pasohlávek na Mikulovsku, kde se jimi zabývá Archeologický ústav Akademie věd České republiky Brno. Římské jednotky tehdy pronikly hluboko na Moravu a jich Slovenska a v podstatě pak tato území vojensky okupovali. V roce 180 našeho letopočtu však Marcus Aurelius zemřel a jeho následník, syn Komodus, v bojích pokračovat nechtěl a uzavřel s germánskými kmeny mír. Ve třetím století postihla obyvatele římské říše dlouhá krize. Čelili obrovské inflaci, neustálým vpádům barbarů, nárůstu armády i úřednictva, zvyšování daní i úpadku obchodu v důsledku narušování obchodních cest útočícími Germány. Ani nárůst vlivu různých mocenských skupin uvnitř říše situaci příliš neulehčoval. Jak taky vést zemi z úpadku, kdy se na trůnu za 50 let vystřídalo 27 císařů. No a koncem 4. století vpadli do Evropy kočovníci z Ázie, Hunové, Tady narazili na germánské kmeny a přinutili je k přemístění. Prchající kmeny sebou strávaly k pohybu další a další a valili se hranicím Římské říše. Posledním záchranným balíčkem Říma bylo rozdělení říše na dvě části, na západořímskou a východořímskou. Nicméně ani toto řešení nemělo dlouhého trvání. Západořímská říše zaniká roku 476 a svět. Tak jak byl známý dosud, přestává fungovat, jeho hranice padly. Začíná nová éra, éra stěhování národů. A naše země se pomalu připravují na příchod dalších nových osadníků, slovanů. To už je ale úplně jiný příběh. Tak čau.